Byly náboje a četník fungoval opět trošičku jinak. Četník sebou měl ještě doklady, legitimaci, služební knížku, další věci. Věc, která byla velice praktická a potřebná, pokud předvádíte k soudu někoho nebezpečného, nějakého zločince, tak byly pouta. Nicméně nemůžeme si představovat pouta, jaká známe dnes. Ty jsou záležitostí až doby po druhé světové válce. Četníci de facto převzali rakouský formát a provedení poutací řetízků a ty pouta vypadají doslova do písmene jako řetěz. Najdeme tady dobrovolníka na spoutání, ať vám ukážeme, jak to fungovalo. Pojďte, prosím. Hodí se nám jich potom víc, takže kdo se bere odvahu, tak uděláme ukázku poutání. Tady, pánu, já budu jenom komentovat. Pouta vždycky přikládá četník s nižší hodností, což při tom případě je tady náš pan strážmistr a pan praporčík, vyšší hodnost toho druhého jistí. Četník v tuto chvíli udělal jednu velkou chybu. Měl by podle předpisu stát bokem k poutané osobě, z jednoho prostého důvodu. Darebák má kolena a může kopnout, a pokud četník dostane ránu kolenem přímo do rozkroku, není to úplně to právě, co by chtěl. Proto obvykle stojí bokem. Darebák zvedne jednu ruku, potom druhou, no je potřeba donutit ho, aby nějakým způsobem poslouchal. Takže lupa máme spoutaného. Problém nastává ve chvíli, kdy se nám darebák trošičku cuká a nespolupracuje. K tomu tam ale je kolega, případně si četník může zjednat pomoc kolem jdoucích, dá se říct, spolehlivých okolo jdoucích. Je to věc zdlouhavá, náročná a samozřejmě i velice, velice nebezpečná. Pokud toto četník koná sám, tak musí být velmi, velmi opatrný.